To se mu bohužel nepodařilo. Markkanen. Jiří Polanský teď odstavil Nieminena a zkouší to sám. Stále Jiří Polanský. Jiří Polanský, krásný gol! Jiří Polanský se může radovat ze svého hat-triku. V čase 29:26. Tak to se dá říct, že zbyt udělal stojící kuželky. Krásná individuální akce. Jiří Polanský, jeho třetí zásah v dnešním zápase a čtvrtý celkově. No, tak k tomu není co dodat. Nechytatelně, přímo do výka, krásně naznačený do forehandu a sám si puk vybojoval, chyboval Jouny Auto a Jiří Polanský naprosto bez jakýchkoliv skrupulí trestal.